prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku rychlík číslo 675 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Těčín hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 12 minut bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku rychlík číslo 977 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 8 hodin 6 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1524 linky R41 dopravce České dráhy ze stanice Kutná Hora hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 24 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Supercity číslo 516 dopravce České dráhy ze stanice Bohumín s příjezdem 8 hodin 34 minut bude o 35 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Supercity train number 516 operated by Jessica Dahi from Bohemian arriving at 0834 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 605 linky R15 dopravce České dráhy ze stanice Chrap s příjezdem 8 hodin 35 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Supercity číslo 516 dopravce České dráhy ze stanice Bohumín s příjezdem 8 hodin 34 minut bude o 45 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Supercity train number 516 operated by Jessica Dahi from Bohemian arriving at 0834 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LET číslo 1290 dopravce Leo Express ze stanice Liško s příjezdem 8 hodin 31 minut bude o 30 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 1362 dopravce RegioJet ze stanice Brno hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 51 minut bude o 45 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 1362 operated by RegioJet from Brno hlavní nádraží arriving at 0851 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo, prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Supercity číslo 516 dopravce České dráhy ze stanice Bohumín s příjezdem 8 hodin 34 minut bude o 55 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Supercity train number 516 operated by Jessica Dahi from Bohemian arriving at 0834 is delayed by 15 minutes.
45 minutes, the delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1253, dopravce Leo Express, do stanice Bohumín s odjezdem 9:00. Bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train LE number 1253, operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Synov, Ostrava, Hlavní nádraží, and Lumín. Departing at 0900 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LET číslo 1290, dopravce Leo Express ze stanice Liškov s příjezdem 8:31, bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 588 BX2 dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice odjezdem 8:55 bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The intercity train number 588 service DX2 operated by Jeskedadi to the service that departing at 08:55 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 1362 z dopravce RegioJet ze stanice Brno Hlavní nádraží s příjezdem 8:51 bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 1362, operated by RegioJet from Brno-Hlavní nádraží, arriving at 08:51, is delayed by 55 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 588 BX2 dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem 8:55 bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The intercity train number 588 service DX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 08:55 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 894 linky L18 dopravce České dráhy ze stanice Zlín Střep s příjezdem v 9:05 bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LGR číslo 1002 dopravce RegioJet ze stanice Opava Východ s příjezdem v 9:08 bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpuštění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1002 operated by RegioJet from Opava Východ arriving at 0908 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1253 dopravce Leo Express do stanice Bohumín s odjezdem v 9:00 bude o 50.
důvodnou dopravce. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1253 operated by Leo Express to Pardubice hlavní nádraží Olmos hlavní nádraží Přerov Ostrava Svinov Ostrava hlavní nádraží and Mohumi departing at 0900 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Rychlík číslo 692 linky R20 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Těšín hlavní nádraží s odjezdem 8:45. Odjede od nástupiště číslo 6. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 528 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Břetla s příjezdem 9:11 bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 528 service EX3 operated by České dráhy from Břeclav arriving at 09:11 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1253 dopravce Leo Express do stanice Bohumín s odjezdem 9:00 bude o 60 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train LE number 1253 operated by Leo Express to Pardubice hlavní nádraží Olmos hlavní nádraží Přerov Ostrava Svinov Ostrava hlavní nádraží and Mohumi departing at 0900 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 894 linky R18 dopravce České dráhy ze stanice Zlín Střed s příjezdem 9:05 bude o 45 minut opuštěn. Ohlášená doba zpuštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu výluky. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 1362 dopravce Biojet ze stanice Brno hlavní nádraží s příjezdem 8:51 bude o 70 minut opuštěn. Ohlášená doba zpuštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu výluky. Attention please, delay announcement. The express number 1362 operated by Regiojet from Brno hlavní nádraží arriving at 08:51 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1002 dopravce Regiojet ze stanice Opava Východ příjezdem 9:08 bude o 50 minut opuštěn. Ohlášená doba zpuštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu výluky. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1002 operated by Regiojet from Oklahoma arriving at 0908 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Regiojet číslo 528 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Břetla příjezdem 9:11 bude o 50 minut opuštěn. Ohlášená doba zpuštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické zábavy na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 528 service EX3 operated by Česká dráha
15 minutes, the delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 894, linky R18, dopravce České dráhy ze stanice Zlín Střed s příjezdem v 9 hodin 5 minut bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 759, linky R16, dopravce České dráhy ze stanice Vlachovy s příjezdem v 9 hodin 47 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Vlak Intercity číslo 588, linky X2, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 8 hodin 55 minut přijede z nástupišti číslo 2, jižní část. The Intercity train number 588 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 08:55 will arrive at platform number 2 south section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1364, dopravce RegioJet ze stanice Rijeka s příjezdem v 9 hodin 51 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1364 operated by RegioJet from Rijeka arriving at 09:51 is delayed by 19 minutes. The delay may change. Vlak Intercity číslo 588, linky X2, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 8 hodin 55 minut. The Intercity train number 588 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 08:55 will depart from platform number 2 south section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 548, linky X1, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 9 hodin 55 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 548 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 09:55 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Exit číslo 1362, dopravce RegioJet ze stanice Brno hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 51 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The express number 1362 operated by RegioJet from Brno Lagina Draži arriving at 08:51 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1002, dopravce RegioJet ze stanice Opava Východ s příjezdem v 9 hodin 8 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z
důvodu technické zábavy na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1002 operated by RegioJet from Okavaki Port arriving at 0908 is delayed by 16 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RailJet číslo 528 linky F3 do vrátce České dráhy ze stanice Břecla s příjezdem 9 hodin 11 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické zábavy na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The RailJet train number 528 service EX3 operated by Chester Gandhi from Chester arriving at 0911 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RJ číslo 1004 dopravce RegioJet ze stanice Náspí přijezdem v 10 hodin 8 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1004 operated by RegioJet Nasty arriving at 10:08 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Vlak LE číslo 1253 dopravce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 9 hodin 0 minut. Odjede od nástupiště číslo 1B. The train LE number 1253 operated by Leo Express to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín departing at 0900 will depart from platform number 1B. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Bližší číslo 872 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 10 hodin 11 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 1362 dopravce RegioJet ze stanice Brno hlavní nádraží přijezdem v 8 hodin 51 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické zábavy na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The express number 1362 operated by RegioJet from Brno hlavní nádraží arriving at 0851 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Vlak Intercity číslo 548 linky F1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 9 hodin 55 minut přijede na nástupiště číslo 3 jižní část. The Intercity train number 548 service EX1 operated by